Stále máme v provozu všechny sjezdovky a vleky. Tento týden bylo slunečno a teploty okolo 10 stupňů zatím provázely jarní prázdniny pro plzeňské okresy. Z předpovědi pak zatím není jasné, zda už páteční ochlazení přinese i čerstvý sníh. Sněhová pokrývka na sjezdovkách ale stále v průměru měří velmi pěkných 80 čísel. Pátek 1. března se u nás představí se svými aktivitami specializovaný časopis Snow. V sobotu 2. března se pak testují auta s pohonem všech 4 kol. V sobotu 2. března se tu taky pojedou závody v parku a v neděli 3. března na Fanlejně. Takže v uvedený den budou tyto doplňkové aktivity pro veřejnost uzavřeny. Pozor, závodí se pouze na snowboardech. Soutěže jsou ale volně otevřené pro všechny děti a dospívající mládež, takže se může přihlásit, kdo si věří a má chuť si zasoutěžit. Nepotřebujete žádnou profilicenci. Obě trati na Špičáku nejsou těžké, mají příjemné profily, takže se není čeho bát. Nedělní klání na Fanlejně se pojede ve stylu snowboard crossu. V každé jízdě startují dva soutěžící a jede se vyřazovák. Obě akce jsou divácky velmi atraktivní.